Jsem FK Litol Slovan Lysá nad Labem, který je na pořadu v sobotu 12. dubna v 17 hodin na hřišti v Litoli v Topolech. Ty výsledky tak nějak tomu napovídaly, že si můžeme spoléhat na zabezpečenou hru zadních řád, obrany, zálohy. Máme trošku problémy s proměňováním šancí, ale řekl bych, že se budeme asi spoléhat na hru obrany, i když samozřejmě zase jsme si vědomí síly litolských střelců. Jeden z nich tady sedí vedle mě. Ale dneska se koukal na tabulku, tak i když jsme zatím na posledním místě, tak co se týče obdržených gólů, nejsme na tom až tak špatně. Myslím si, že pokud by se to bralo podle obdržených gólů, tak bychom měli být někde 5., 6. od konce, ale to není to hlavní. No. Budeme se spolíhat na to, že budeme chtít hrát, bojovat a prostě myslím, že poslední zápas jsme vyhráli díky maximálnímu nasazení, tak na to nasazení se taky budeme spolíhat v tomhle zápase. Spolíhám na bojovnost a na dobrý výkon a přál bych si, aby to byl dobrý zápas, aby lidi odešli spokojení. Věřím, že tomu tak bude. No. Co se týče u nás, tak zatím máme štěstí, že k žádným zraním nedošlo. Prvních 14 dní jsme vlastně absolvovali bez nějakých problémů a kádr je kompletní. Všichni hráči, kterých se to týká, budou na zápas připraveni, myslím, v optimální formě, pokud nedojde třeba během týdne k nějakému zranění. My taky, akorát nám do teďka se zranil Lukáš Fér v tom Teplíšovicích, ten bude asi mimo hru, počítám, ale jinak by mělo být mužstvo kompletní, když se teda něco nepřihodí, doufám, že ne. Lysa má Litoli co oplácet. Myslíte, že nebo vůbec připouštíte, že byste doma ztratili body poprvé? Nerad bych. Rozhodně se nedáme, ne? To jako v žádném případě. Co bude rozhodovat takovýhle zápas? Tak rozhodovat může malinká chyba, rozhodovat může štěstí. Myslím si, že jsme sehráli dost kvalitní zápas spolu na podzim v derby, který měl taky velice slušnou návštěvu. Rozhodovali tam možná větší motivace, možná štěstí, ale takový zápas může rozhodnout, může padnout i víc gólů, může padnout méně gólů, ale může to rozhodnout i nějaký detail, protože myslím si, že bude asi o hodně vyhecovaný zápas a hodně, i když vlastně budou proti sobě hrát hráči, který spolu minulý léta hrávali v jednom manšaftu, takže já jsem společně hrával s litolskýma hráčema 4 roky v Semicích, co se týká Zedníška, to bylo to samé, takže se velice dobře známe, jsme kamarádi, myslím, že nebude docházet k nějakým vypjatým situacím a zákeřnostem a že to, i když to bude vedený ve velice vypjaté atmosféře a ve vysokém tempu, takže to bude vedený v duchu fair play, ten zápas. Ale jako v žádném případě se nejedná o slabý mužstvo, to jsme si tady nikdy nemysleli, ani si nemyslíme, já teda ne. A myslím, že i ostatní si to nemyslí, takže my v žádném případě nepodceňujeme, respektujeme jako soupeře. Silný. Já jsem se tady byl podívat na první kolo se Sackou, když hrála Litol doma, vyhrála 2-1, tak to jsem se spíš šel podívat tak nějak zajímavosti, než že bych nějak detailně sledoval soupeře. Tak o síle soupeře mluví množství bodů, že jo? Tak myslím, že má 31 bodů nebo kolik, co jsem viděl na tabulku. Není co dodávat, my jsme ty body získávali dost těžko, získávali jsme je doma třeba i po bodu a při dnešním systému 3bodovým to je hodně velký rozdíl, je to málo a já si myslím, že litolské družstvo má kvalitu hráčů dost dobrou a takový 12. hráč, nebo je tam takový duch toho, že mají opravdu ta touha po tom vítězství je větší než kdekoliv, v kterémkoliv jiném mužstvu a potom jim třeba pomáhá k tomu i někdy štěstí, ale to štěstí nepřijde samo, že tam potřeba přijít. Takže taky si uvědomujeme samozřejmě sílu soupeře našeho, který je na opačném polu tabulky, než jsme my, na druhém místě, který pomýšlí na postup, takže nemůže si dovolit s posledním
týmem ztratit doma, ale myslím si, že, nebo jsem přesvědčený o tom, že sem nepojedeme prohrát, takže bychom tady minimálně chtěli neprohrát. Máte nějakou tajnou zbraň nebo Standa Ježek, který myslím byl jeden z těch strůjců lepší hry, dřívější Lisí, který jsme ho pustili, tak najednou se zjistilo, že bez takového kluka, bez takového útočníka se těžko vyhrává. Takže jsme hned rychle zapřemýšleli a pochopitelně jsme si ho stáli nazpátek a očekáváme i od něj, že si působem pomůže k tomu, aby jsme se dostali na lepší. No já začnu v obráceně, já začnu odchodama. Odešli od nás v zimní přestávce Bodlák, který byl hráč Semic, vrátil se zpátky z hostování do Semic, teď hraje za Ovčáry, a odešel Michal Koštíř, taky hráč Semic, vrátil se, ukončený byl hostování. Novými hráči jsou Radek Šenkýř, který přišel z Unionu Čelákovice, Petr Matějka, který přišel taky, je to hráč Milovice, ale taky hrál za Union Čelákovice. No a třetím jako navrátilcem je vlastně Vendajíru, který tady hrával a z osobních nebo z rodinných důvodů přestal, 2 sezóny nehrál, tak se vrátil úspěšně zpátky do mužstva. To je asi tak všechny změny, které se u nás udály během zimní přestávky. Jedna z těch velkých posil, která se asi v Lisí objeví, je to, že jsme absolvovali hodně tvrdou zimní přípravu. To se musí objevit a taky to ovoce se pomaličku sklízí, protože kluci přece jenom mají daleko víc naběháno teďkon a jsou na tom fyzicky daleko lepší a my si do tohle právě slibujeme, že i některé zápasy tímhletím budeme třeba dotahovat do konce. Češ po zápase, to je důležitější. Bereme jedině vítězství. Když to vždycky přijde takový shooter, který střílí z vlastní půlky. Víš, co nejhorší, že máš ty diváky už zmlsaný, ty nevědí, co je to prohra, rozumíš? No takhle jste se vychovali. Toho se pak bojíš. A to je dobře, že jsme se takhle vychovali. Vyhráli jsme 2-1 se Setskou a dali nám men, že jsme hráli hovno s prominutím. To ne, já jsem teďka vyskal Secky a docela zase to třeba řekl tady někdo hned poutká. Vlastní diváci, naši vlastní diváci řekli, že jsme hráli hovno doslova, takhle ti to říkám. Jak to je? Jako mluvil jsem do tak
Jen blbý. Měli brankář před hodinou, ty vole, ale. Je to pravda? podvodník!